Hej, takže zdravíme, jsme zpátky, představte si to, vy jste to už nevěděli, ale jsme zpátky. Tohle je druhý díl našeho let's playe, samozřejmě multiplayer s Delou a mám pro vás novinu a to, že jsem se naučil říkat texture pack. Jo, jsem zabil. Ovšem teďka zase neumím říkat natáčení. Už to mluvím taky. Jsem čarovný. Dobře. Takže, co se tady od minula změnilo, tak asi jste si všimli, že jo, střecha, pak tady máme dvě bedničky, které nejsou úplně zaplněné. Očividně, že jo. A máme zrovna noc. Venku jsou creepři a všichni milovaní nepřátelé. Tak já bych poprosil Delu, jestli by dal den, protože nevím, co bych tady přes noc dělal. To vám doufám nebude vadit, že umíme pracovat s časem. Máme time machine. Umíme pracovat v časoprostoru. Jo. Tak jo. Nějací zombálové už se nám tady pálej a nevědí, co mají dělat. To je divný. Jim se má přidat inteligence, ne? Tak to je to čarovný. Ten creeper se mi tam ale vůbec nelíbí. Pomož nám do semka. Tak zabij ho, Delo. Dela. Creeper vyhrál. Nebo spíš Dela, to je jedno. Prostě ale Creeper buchnu, takže 1-2 pro Creepera. To jsem ale čarovný divák. Takže co bude náplň dnešního dílu? Tak já bych určitě našel nějakou krásnou jeskyni. Tam vlastně, jak jsme vykopali to uhlí, tak tam je krásná jeskyně. Tam jsem se teďka díval off screen a vážně je tam v celku dosti nerostů, takže já si myslím, že tam můžeme zajít. Já poprosím Delu, aby nám tam vykácel ten lesík, ten z toho zimního biomu. Pak z toho vlastně děláme půl bloky a bude z toho normální dřevo. To je takovej normální trik, obyčejný, ale trapnej. Jo, přesně tak. Přesně tak, jo. Já tady ještě mám 2 sugarcany a já se odpojím a já půjdu asi tady někde dále je poušť, takže já půjdu na poušť a nakutáme trochu písku. Ale předtím ještě musíme najít nějakou tu kejvku. Takže já si myslím, že můžeme zajít semka. Na kejvku. Jo. Jinak pořád nám ještě tým vytrénovaných opic ještě stále nám neposkytli možnost si zvýšit vlastně možnost toho, maximální velikosti, tak prostě dílky videa. Jo, to rozbiju. Tady třeba? Ne, není. Nevím, absolutně nemám zdání. Tak. Nevím, nemám zdání, kde by mohla být nějaká jeskyně. Já se zkusím mrknout. Jsem hapal. Někam třeba semka, tady by to nemuselo být špatný. Jinak vaše ohlasy na OCD pack od diska nebyly žádný, očividně. Ani jakože jsem se tomu nějak nedivil, protože že tohle je vlastně naše první video. Vlastně, tohle je druhý, ale tam to bylo první, tak. A to nemůže, to prostě hnedka nemůžete čekat od diváků, že prostě hnedka budete mít milion odběratelů a pátý místo v celosvětový, prostě 5. nejlepší youtuber na celém světě. To asi očividně. Ale abych pořád nekecal jenom já, tak nechám zase něco říct Delu, to bylo Jo, jenom vědět, co tak říct, no. Jo, mám ovce, haha. Máme na vlnu, můžeme se vyspat. Máme první vlnu. Tady máme horu. Ale my chceme ovce. Ano, druhá vlna. Dívej, strom, krásný kulatý. Jo, tady máme 3., 4. vlnu. Takže počkej, takže sebereme. Ano, 3. vlna, takže už máme na první postel.
A jo. Tady teďka tady. Tady tak. Ještě musím najít ještě jednu tu. Jakože ještě 2 ovce. Jo, pomoz mi. Portni se za mnou a pomoz mi. Najít ještě nějaký ovečky. Tak jo. Já se nezvládnu. Normálně lomeno PP. Co znáš? Já jsem prostě bez oveček teďka. Seš tu? Jo, seš tu. Tak si tak podívej někde. Ale já prostě tady nikde nevidím ovečku, tyjo. Já tady nevidím ovečku, jo. Zabil si slepici, ale to mi je úplně perplatný. Protože já potřebuju ovcu. No, kde ovce? Já ty prostě nevidím ovcu. Jestli je tady, tak mě štípněte, ale to vy nemůžete přes video, takže tak. Dělo, jak bylo, prostě už natáčíme? Mrknice. Zatím to je jenom 6 minut. Jo, dobrý. Protože my už teďka vlastně, jakože jsme teďka ještě hráli offscreen hodně dlouho. Hodně dlouho, no. A takže už tam to připadá jakože dlouhá doba. Takže tak. Jo, našel jsem vlka. Ano. Tady máme krásné koprotinky, prostě ovečky ne a nenajít. Takže na ovečky se asi zatím vykašleme. Máme krásné vlky, ale to nás vůbec nezajímá. Nás zajímá ovečka, kterou máme. Takže prozatím, jo, máme prase, tak aspoň, když řekl, můžeme zabít krávu, že jo. Tak já zabiju krávu, kráva je lepší. Akorát nevím, jak se dostaneme dom. Leda, že bychom se dostali nějak potom od břehu, bychom našli náš barák. Protože jsem se totálně, ale určitě úplně... No, zabil mě creeper, hochu. Hej, tak se za mnou portni a zaber moje věci. No, hej, mě se nastavil tvůj skin. Lol, no, portni se na mě. Ještě jsem tam pořád zvadlej. Tak, zaber moje věci, plus. Všechny. Tak to jo, hej, mě se objevil tvůj skin. Takže lomeno tp mezera c 305 mezera d la sro x. Tady jsem akorát blbě dal a. Takže tady, jo, dola pro x a dej mi mý věci plus. Jo. Jo, já si sem prostě stoupnu. Ano, ještě pečený maso jsem myslím, že měl, nebo neměl. Měl, jo. Tak já si to skládám na sebe. Jo, helma nechcípla, dobrý. A lopata a krum chcípli? Ten nemám. Jo, no tak asi chcípli. Tak to je nemilé, Emile, ale máme aspoň maso. Hej, počkej, já měl 9 masa. Možná jsem nějaký měla, tak to je jedno. Ty jsi musel mít ještě 2, protože já jsem měl 7 masa. Jo. Tady máme nějakou kejvku. Ne a najít nějakou pořádnou dobrou kejvku. A pozor, tady je moje crafting bedna, takže tady někde je moje kejvka. Super bomba bez vakůl. Ale nemám dřevo. To dokáže naštvat. Ale tak mi sakra, mě chybí 2 kameny, anebo 1 dřevo. Tak teleportně se mnou a dej mi nějaký dřevo plus. A zežerem zrovna nějaký uhlí. No, pojď semka. Kde jsi? No, musím tě tady to. Tady, kde? Jo, díky. Hej, to mi vůbec nevadí. Já ho předělám na styky. Ty se aspoň budou hodit. To
osvětlí ještě tak. Jo, sakra, nemáš ještě nějaký pevný dřevo. Ty jsi otravnej. Tak sorry, ale já jsem z toho dřeva, který jsi mi dal, já jsem ti udělal styky. Potřebuji jenom 3. No, díky. Já ti ten zbytek vrátím. Si ho nech. Ať se neotravuješ furt. Ty jo, hej, málem jsem z toho udělal sleby. Tak to víš, jak já jsem prostě velký pán. Tak jo, tak já ještě zeberu tady 2 šutry. 1, 2. To mi zatím stačí a já jdu. Wow, to nějak pohnu. Rychle. Že jsem to ani nestihl spotřebovat. Spotřebovat. Mně chybí jeden kobl. Jak je to možný? Tak ještě... Ach jo. No. Oh. Něco teďka menší chyba, menší fail, menší prostě všechno. Tak já tady ještě... Tak, už mám konečně svůj kamenný kumpář, který mi creeper minule prostě bukl. Jo. Takže já teďka půjdu vykopat nějaký to uhlí. Potkám se tam určitě s nějakým skeletem nebo tak. Hej, baka, šoupni se. Kde je ta kývka? Ona to někde je. Já o ní vím, že to někde je, ale nevím kde. Tady, že by? Někde tady poblíž byla kývka. Tady, že by? Že by? Tak pojďte k Ravbeně a tam nějakou má. Jo. Jo, možná to bude ona. Vím, že z ní lezlo to uhlí. No právě, že by to byla ona. Já vím, že lezla, ona byla průchozí, myslím, že. Tady doma, Jo, ne? tohle průchozí. Jo, tam na dole. Jo, tak tohle byla ta kývka, do které jsem chtěl jít. Ale já u to... Hele, ona je rozdvojující se. Jo, tak tohle není ta kývka, do které jsem chtěl jít, ale je tady taky uhlí, takže to je vlastně takže vlastně taky dobrá. Jo, a já mám železo, takže super. Jo, máš železo? Já mám skeletona. Asi si Jo, tak já jsem se někam dokopal. No, taková mob party, tyjo. No, tak to je nemilé. To je hodně nepěkný, tyjo. No, to jsou voní. No, tak si je zabít. Já jdu tady vedle. Nejdu, doufám, že... Au, železo! Tak já to železo tady kopnu. Hele, tady je světlo. Tam bude asi láva. Hustý. Tyjo, tady je jak... Říkej, jak co? Lepší bude, když se o tom nezmíníme. Kosťok, ta pavouče, pavouk. A tohle nevím, jestli je kejvák nebo normál. Ne, to je normál. Jo. Nežere mi moje uhlí. Jo, jenom, jo, ty jsi byl tady. Hej, máš nějaký bloky? Potřebuji třeba kabely, no to je jedno. Bloky mám 2 kabely anebo 4 dřeva. Tak mi, no, ty kabely ani dřeva. Víš co? Potřebuji Tak se já dostat ti nahoru pro teďka. moje věci. A kolik tak potřebuješ? No potřebuji se dostat pro moje věci, akorát. Ale kolik jich tak asi bude? Já To bude nevím. potřeba. Já bych to viděl, že tohle už by ti mohlo stačit. Akorát teda nevím, kde 15 jsou ty kabelů. moje věci. Cože? Akorát teda nevím, kde jsou ty moje věci. Tady máš 15 kablů. Tak si to vem. Nevím A, kam. věci, a já tady zatím vykopat železo. Další creeper party. Nebo nejenom creeper party, ne, zombal party. Tak ale ale tam tam nevím, šel jak- někam jinam, než kde jsem byl já. Tohle kopnu. Ano. Tak. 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 Hej, slyším se u tebe teďka. Nevadí. Tak to ještě nějak dopilujeme. Jo, dobrý, v pohodě. Tak jo. Kolik ještě máme času, prosím tě, Dilo?
No, už jsme to trochu přetáhli. Si děláš srandu. Tak já bych sem teda točil ještě chvilku dál a rozdělíme to na dvě části asi potom, ne? Jo, tak to udělám. Tak jo, takže už asi vidíte, že tohle už je vlastně druhá část videa. My se budeme snažit uploadovat vlastně zároveň. Jo, už jsem myslel, že to je nějaký Enderman nebo takového něco. Ještě další iron. No, nevím, co mám říkat. No, takže my tady kopneme ten iron, to jsem chtěl říct určitě, ano. To bylo určitě nezbytné slovo, které jsem potřeboval najít. Kolik máme ironu? 31, tak to já si myslím, že to bohatě stačí. Nějaký super, ultra, mega iron brnko si dělat nemusíme. Hele, já tě vidím. A to z přehlídlu uhlí. A já ho možná teďka přehlídnu nedávno. Jo. Tak. Něco mě asi zabíjí. A nebo tebe, teď nevím. Ale slyšel jsem něco, že prostě to ubírá. Mně ne. To je divný, ale. Každopádně tak, ano. Vymáním si to. Doufám, že mě teďka úplně zabije creeper. Už to úplně vidím, prostě jenom se jenom ohlídnu a spus. Hej, právě jsem asi našel ten spawner. Asi, ne, nenašel. Jo, našel, možná. Já se v tom segocit neorientuju. Ale hochu, tohle by mělo být... Počkej, tohle... Ne, blbost. Ne, škoda. Mně se zdálo, že je to čtverečkovaný blok. Tak to není spawner. Sorry. Tak to se omlouvám, že jsem teď začal takhle se prostě kecat, ale... Hej, tyjo, zajímalo by mě, ale jak se vrátíme zpátky domů. No, to už je jenom detail. To je ve hvězdách spíš. Jo, tady jsem něco našel, nenašel, škoda. Hochu, jsem asi mrtvej. Jak chcípnu. To máš blbý. No, ty mě asi nepomůžeš, že? Já nevím, kde seš. Mám tady kousek od sebe 2 creepery a za chvilku buchnou. Věřím si. Tak uteč. No, já tady zrovna taky Jo, pár karmára. tady lezu po proudu asi z oceánu to bude. Prostě taková trhlinka vody. No, to je asi z oceánu, tak vypadá. Já se pokusím přežít. No, tak to není z oceánu, tak je to jenom voda normálně z toho. Z čeho? Normálně prostě z kejvky. Našel jsem asi východ. Ačkoliv jsem to tak nechtěl, ale našel jsem východ. To je super. Takový výchudek. I se železem. Cože? I se železem. No vidíš. Vidíš, jak je mi chytrý. Ale počkej, ale tohle by tady prostě nikdo nezamluví, že prostě tam to není kobl. To prostě je kobl, tady tohle. Jo, Takže tady jsem lezl já. Jo, aha, nevadí. Tak už jsem myslel, Ale tak jakože dá se zajímat dostat nahoru. Tak já tady ještě vytěším ten iron. A něco mi zabíjí. Ano, je to zombal, je to krásný zombal. No pojď, ty zetemerde. Vidíte? Už jsem to použil. Tak zabil jsem tohle zetemerda. Tyjo, to mi dá, než tady to všechno vytěžím. Možná bych si už ty kejvky, možná bychom si, ano, milý pán Monster se nám tady připletl, zřejmě. Jo, tady tak. Ještě vykopu ten iron. A možná už by se to mohli ukončit, protože to byl takový spíš majnovací díl, trošku ani skillerský, jak jste viděli. Spíše ale skillerské schopnosti našeho kamaráda Delatrixe.
Každopádně, hej, už jsem si myslel, že je u mě Enderman. Hej, ty mi dáváš, kámo. Já se to ještě podívám. Hej, to je prostě úplně hrozný, proč si musíš podskládat zrovna tak blbě? Že to prostě vypadá před tanžů. To je hrozný. Nemám tě rád. Jo, nemám tě rád. To je to slovo, který jsem potřeboval. Ty slova, který jsem potřeboval. Tak jo. Jak dlouho už přesně nahráváme, aby jsem věděl. 20 minut. No, tak já bych to ještě na chvilku nechal. Já bych dal do těch 26 a pak to rozkouskujeme. To by jsem asi tak viděl jako nejlepší řešení, co říkáš? Jo, můžeme tak udělat. Protože vlastně nám pořád YouTube nevyslal ten tým zkušených opic, takže... Jo, dobrý. Zombie sebe ty. A zase se u tebe slyším, ale... Hej, mě jsme pořád táhne kurzor dolů. Tak, dobrý už. Tak jo. Už mám skoro 20. Už mám čtvrt staku. A pozor, není něco je. Tak tam rakelit nebudu, ale tam uhlí. Pro uhlí udělám všechno. Ne, samozřejmě, zase takový pošuk nejsem. Já doufám, že už ta budeme mít dost uhlí na zásobu, aspoň trošku. Že bude... A už jsem myslel, že vidím tvůj nick. Tak. Oh. Tady je skelet. Já ho nechci. Dobrý ocas. A já ho zabil. A mám 2 kosti. Buď si můžeme ochočit pejska, nebo si uděláme bone mealy a budeme čarovní. Každopádně oboje nepůjde. Jo, já teď budu ještě tady vedle té lávy, tady zase vidím skeleta, že skeleta zase píchnu, teda pak ho zabiju. Tě bouchnu, lemro. Ano, všimněte si, že náš mechanik až neumí mluvit. A musím se naštvat. Tak. Počkáme si. A už by se ještě mohl začít dělat těch pár torčí prostě. Tak, 6 torčí, ještě trocha. Tak, to bude stačit. Tak, 24 torčí, to zatím spotřebuju. A krásně. Vy jste asi do teďka celou dobu nic neviděli. Mě zajímá, jste lůzři. Ne. Samozřejmě mě záleží v prvé řadě na divácích, takže doufám, že to šlo vidět. I když tenhle ten strpek není tak zase nemožný na neviditelnost. Takže já si myslím, že šlo. Aspoň vidět. Tak jo. Něco dotklo, asi nevím proč, ale asi určitě tak bude. Každopádně, ne, tam je creeper, já se ho bojím. Jestli ten creeper bude za mýma zádama a celý tohle všechno, co mám, bude úplně ztracený, tak oficiálně vyhlašuju stávku a před barákem Džeba nebo Noče, to je jedno, prostě postavím obrovský sloup a budu protestovat za boj proti creepu. Já. Slyším někde, že zabíjí zombála. Nejseš to ty? Ne, to já nejsem, já už jsem doma, klídu, pěkně. Tak ale prostě někdo se zabíjí zombál. A já mám teďka plán. Mě krachu... Jo, dobrý, mám ještě dřeviny. Dobrý. Takže tak. Ještě. Tak. Takto. Uděláme si ještě jeden kamenný klump a znova se u tebe si... A je to v celku nepříjemné. Mama, je to nepříjemný.
Tak si tu sakra zapízal už. Jo, takže, já si myslím, já vidím tvůj nik, jsem zachráněn. My jsme Tak úplně máme- kousek od baráku. Cože? My jsme úplně kouslíček od baráku. Fakt? Jo. No tak to je dobrý. Aha. Tak tady máme na volbu. Každopádně já se tady tak skládám. Jo. No a tak. Jsme kousek od baráku. Kde je barák? A ty jsi tady. Cože? Ty se dokáže ani nezajít. Kde mám vlastně barák? Tak pojď za mnou, ti to ukážu. A já si myslím, že teda tím, že se vrátíme domů a sklademe no fakt. Hej, my máme teď blízko barák. No, tak já si myslím, máme doma tohle, se mi zdá. Hokejovní. Geronimo! Sypni party, ten malý hnědý osminohy. Aha, význě. Takže, máme 4 stringy, takže už pouze jenom 4 stringy, anebo jedna vlna, a máme na 2 postele. Tak, už máme 5 vln, což je krásné. Škoda, že nejsme v nějaké mapě, kde se kultivuje málo stromů. Tady vykopané. No, každopádně, já bych sem už vyklidil své věci. Jo, ještě, tak to je dobrý. Semka hodíme z železa díky. Neboj vragi. Ale já si zpoznal dám nějaký věci. Ne. Kde máš takový tak. Já jsem nechal 3 na krumpáču, jestli můžu. Tak. Pak si sebem z toho, co jsem nechal. Že tam toho je poněkud víc. Jo, Iron Man, meč, klump, ano, takže 3 irony, tak z toho zrovna dělám meč a lopatu. Takže meč mám ironovej, lopatu mám ironovou. Jo, já jsem prostě skiller. Dřevěnou sekirku si můžu nechat, protože dělá vlastně hlavní topáčky. No, topáčky, co se vůbec. Jo, teda ještě skládáme. Takže tohle tam všechno zachází. Jo, tady kosti, takového bych sem, jo, uhlí, tak asi si vezmu, hodím ho do pece. A prosím tě, kolik už tam hráváme celkově? 29 minut. No, tak já bych to ukončil. Doufám, že se vám videa líbila. Pokud ano, nezapomeňte lajknout. Pokud ne, tak máte smůlu. Nezapomeňte nás podpořit odběrem. Jsme vždycky rádi, když vidíme pozitivní ohlasy na naše videa. Takže čau, bylo šílenci.